Pojď blicaj! Jdu tam na to. Jdeme na to, zlato, ať to stojí za to! Ani se musí, co? Ani se nesmí kalit, ani se nebude kalit. Ale Češi, do to, Češi vyhráli! A saj to neoslaví! Saj neslaví! Saj zakal to pořádně. Bokni to šampáňové! Pěkný záběr. Ty vole, Saj. Nejde ochu. Tak si strý... Nejde. Já ti natočím... Nejde se jenom učit do školy. Dnes to mi nějakého panáka. Já ti natočím ptáka. Doneste, hej. Ty vole. Ne, Aldo. Tady máš panáka. Musíš stačit, vole. Dej si tam ptáka. To mám malého, vole. Strč si tam péro. Tady máš panáka. Hej, tam máš, to máš nachystané aj ty. Otvírat. Saj, kosto. Jo. To je podpora. Piča, to smrdí, vole. Jo. Ještě. Já budu šokovat. To je peká, To je hnus! To je pěkné, já se tomu lítávám. Výkonu olympijské. Mega, vole. A pojď Keto! Je doma můj! Je doma můj! Hej, Keto, píš na to, co tam vyblí! Jo! Poučí! Poučí! To je pěkné, ne? Hromady, vole. Zeskýraj, co na polet, a to je ta krásná země, země česká, doma můj, země česká, doma můj. Je to tomu olympijskému výkonu. Chlaste! Hej, Saji, kde bys byl, kdyby ti to nepostavili? Je to! Na Tatru sa blízka Romy divomým!